Krásný dobrý den, dámy a pánové, jmenuji je Tomáš Cverna a máme za sebou další týden. Za XTB vás tedy vítám u zhrnutí toho nejdůležitějšího z tuzemské ekonomiky a z pražské burzy. Na úvod samozřejmě platí velmi důležité upozornění, tedy disclaimer upozorňující na rizika spojená s obchodováním. Věnujte mu tedy, prosím, pozornost. A nyní už tady máme před sebou ta nejdůležitější ekonomická data, která byla zveřejněna v rámci celé Evropy, respektive v eurozóně a v dalších důležitých evropských ekonomikách. V zásadě nejdůležitější asi zveřejnění ZEF indexu, tedy indexu, který měří sentiment, další konjunkturální průzkum, který v Německu vyšel o něco málo lépe, 47,1 bod, s tím, že se očekávalo nějakých 46,2, takže aktuálně trošku lepší očekávání, trošku lepší nálada v Německu, což víceméně odráží i vlastně vývoj indexu spotřebitelských cen, tady byla zveřejněna vlastně dubnová revize s tím, že index dosáhl meziročně 2,2%, zatímco meziročně to, meziměsíčně pardon, to tempo růstu bylo ještě stále poměrně velké, půl procenta, nicméně v rámci nějakých upřesňujících hodnot, nějakého upřesňujícího zveřejnění, tak nedošlo k žádnému pohybu pátek pak ještě byla zveřejněna data harmonizovaný index spotřebitelských cen, bazická inflace HICIP, která meziměsíčně v Dubnu v eurozóně dopadla o něco málo hůře nad odhady, nějakých 0,7%, což taktéž na meziměsíční bázi je docela dost, nicméně je to pod hodnotou z března. V zásadě trhy nějakým výrazným způsobem nereagovaly na přecenění výhledů na snižování úrokových sazeb a aktuálně počítají s tím, že by se k prvnímu snížení mohla Evropská centrální banka rozhodnout na tom příštím nejbližším zasedání, které bude v červnu. Tady ještě vidíme vlastně vývoj Akciových indexů, s tím, že z globálu byla zveřejněna ještě americká inflace, která v Spojených státech středeční seanci velmi výrazně podpořila. Nicméně pak k závěru týdne už ten její dopad byl prakticky minimální a trhy nějakým způsobem odevzdali, respektive akciové indexy odevzdali část zisků, které nabyly v rámci té středeční seance. Nyní už tady máme před sebou makroekonomická data z uplynulého týdne z české ekonomiky a tím nejdůležitějším a zároveň jediným, na které se podíváme trošku podrobněji, tak je inflace CPI za měsíce duben, která negativně překvapila růstem meziměsíčně o 0,7%, meziročně o 2,9, tedy s růstem se nějakým způsobem počítalo, nicméně ne s tak výrazným Inflaci CPI v Dubnu zvyšovaly zejména potraviny. Tato volatilní složka se teda zasadila za to negativní překonání koncenzu, když bychom to tak měli říct. Problematický v rámci celé inflace byl opět sektor služeb, kde růst cen činil nějakých 5,3 zatímco ve zboží. Respektive ta inflace úhrnem ve zboží byla nějakých 1,4. Takže se zdá, že nejen u nás, ale obecně globálně je teď největším problémem právě sektor služeb. S tím, že narostly převážně ceny potravin, tak souvisí jádrová inflace, která dosáhla 2,6 a byla v souladu s prognózou. České národní banky, tedy zhodně na 2,6 meziročně, s tím, že tento inflační print začíná nějakým způsobem spochybňovat to, kam by se až mohlo snižovat v rámci úrokových sazeb České národní banky. Trh aktuálně počítá s tím, že by se sazby do konce roku mohly dostat někde ke 4%, a nicméně Česká národní banka už i dříve upozornila, že by ten proces snižování úrokových sazeb na základě špatných příchozích dat mohla přerušit. Znamená, že je dost pravděpodobné, že pokud by se ta inflace ukázala jako persistentnější, tak by česká koruna získala podporu ČNB právě tím zastavením cyklu snižování sazeb. Nicméně na příštím zasedání se očekává s tím, že Česká národní banka zvolní tempo snižování podle prognózy a sníží úrokové sazby o pouhých 25 bazických bodů, zatímco předtím to bylo 50 bazických bodů. Tady už máme před sebou vlastně pohled na výkonnost indexu a akcí, co se týká pražského indexu PX, tak ten vzrostl během celého týdne o nějakých 7 10%. Pozitivně k tomuto růstu přispěl ČES, který vzrostl o necelých 1,3. Dále RST narostla o 2,5%, Filip Morris 0,4 a velmi dobré přírůstky zaznamenal i VIK s Kofolou obě nad 2,5%. Slabší to pak bylo v případě bank, kdy komerční banka odepsala dokonce 1,5% a moneta pak zhruba 1,1%. Co se týká směných kurzů, tak česká koruna v rámci celého týdne, respektive to týdenní obchodování uzavřela o něco silnější, jak na Eurů, tak na páru s americkým dolarem opět rozhodovala, rozhodovala ta vyšší inflace, která zvýšila sázky na to, že se nebude snižovat nějakým významnějším tempem, čímž samozřejmě došlo k podpoření koruny. Ta se v pátek odpoledne pohybovala na páru s eurem za někdy 24,71 a jeden dolar se pak dal zobchodovat za 22, a se, 22 korun na 74 haléřů. Nyní už tady máme pohled na váhy společností v pražském indexu, kdy díky nárůstu vlastně přispěla tomu celkovému přídavku RST. Vidíme 22,5%. Čes pak také snížil o něco to manko tím, že zaznamenal poměrně dobrou, dobrou sánci. A nejziskovější akcí teda uplynulého týdne byla Kofola, která uzavřela obchodování někde poblíž 283 korun za akci. Nejstrátovější pak komerční banka 785,50 a nyní už tady máme letmý pohled na výsledky Čezů, které na provozní úrovni dopadly velmi dobře, respektive na té provozní úrovni z hlediska EBITDA a čistého zisku. Z hlediska provozních výnosů to bylo o něco málo horší, pokud by vás zajímaly větší detaily, určitě doporučuji kouknout na video, které jsem natáčel k výsledkům Česu hned po zveřejnění. Nicméně tady se sluší říct, že v zásadě největší dopad do provozních výnosů tak měly nižší realizační ceny elektřiny, které ale byly částečně vykompenzovány pozitivním vývojem na směných kurzech. Co se týká pak čistého zisku, tak ten dostal poměrně výrazný stimul právě díky tomu, že došlo vlastně ke zrušení, respektive už v roce 2024 není platné zastropování výrobních cen z jádra na 70 eurech za megawatt hodinu. to znamená, že díky absenci odvodu z, nebo nadměr odvodu z, z výroby, tak vlastně ty výsledky dopadly relativně dobře. Co je ale důležité, tak Čes nepřišel s žádným konkrétním návrhem dividendy, opřel se víceméně o to, co bylo zveřejněno v rámci celoročních výsledků, tedy za ten loňský rok, kdy vlastně výplatní poměr je indikován, nebo výplatní poměr činí 60 až 80 při stávající dividendové politice. Dále je indikováno, že by to mohlo být tedy 39 až 52 korun na akci, s tím, že na earnings callu v rámci výsledků na toto téma zaznělo od CFO společnosti, že je tady nějaká pravděpodobnost toho, že by akcionáři ten, ten, výplatní poměr mohli zvednout výše, což řekněme nenápadně indikuje to, že by stát nějakým způsobem mohl podat návrh na výplatu celého čistého zisku, což konec konců je i můj základní scénář, se kterým počítám už od začátku roku. Dále tady máme vlastně updaty na ČES, po té, co byly zveřejněny výsledky. Ty jsou víceméně smíšené, nicméně převládají výhledy na hold a na sell. Dále tady máme výhled na, respektive update na cold, kde vidíme dva pozitivní výhledy na akumulovat a na buy, jeden 613 korun za akci, druhý 921, s tím, že cold oznámil, že k 16. květnu, to znamená ke čtvrtku, dokončil odkup výrobce střeliva Selien Belot, tedy akvizice, která respektive byla uzavřená teď ve druhém, ve druhém čtvrtletí, nicméně oznámena byla na konci roku 2023. Dále tady máme insider transakce, které proběhly v RST. Jedná se o miniaturní transakce a zdá se, že došlo vlastně k přeměně, respektive uplatnění nějaké obce. To je vidět vlastně tady na té, na té trade price, která je prakticky nulová, což se takhle uvádí u těch, u těch obcí, které bývají většinou předány jako řekněme, nějaká odměna uh, výkonnostní uh, pro ty manažery. Nicméně uh, došlo tady k uplatnění uh, opravdu obcí na celkem 30, uh, 32 kusů akci, uh, akcí Makroekonomický kalendář v příštím týdnu přinese zveřejnění PPI, tedy indexu cen průmyslových výrobců, tak jak bývá, bývá zvykem vždy po CPI. A dále pak bude ještě zveřejněn vlastně konjunkturální průzkum, to znamená průzkum sentimentů mezi spotřebiteli a podniky. Tady se očekává, zlepšení, nicméně podle posledních dat inflace lze soudit, že ten konjunkturální průzkum by mohl být o něco níže. Výsledková sezona vlastně víceméně na, u těch hlavních Titulu Pražské burzy skončila, nicméně příští týden tam 23. budou výsledky Koltu za první čtvrtletí, a potom až ten následující týden bude zveřejňovat Vienna Insurance Group. To je tedy z mé strany vše. Dámy a pánové, já vám děkuji za sledování dnešního videa až do konce. Pokud se vám naše tvorba líbí, klikněte prosím na like, případně na odběr a u nějakého dalšího videa se s vámi budu těšit opět. Naviděno.